skončila moje naprosto nejkratší spolupráce, jakou jsem kdy měla. Trvala 3 týdny. 3. Každopádně, abych vás uvedla do děje, tak klientka byla vlastně majitelka více firem, různých firem, včetně marketingové agentury a chtěla externího specialistu outsourcing, jo? Takže jsme se dohodli na určitý hodinový sazbě a určitovém hodinovém rozsahu, který ona prostě dle rozpočtu byla ochotná dát. Říkáte si, jo, pohoda, máš hodiny, počítáš, naplníš rozpočet a konečná, basta fidli. Dopadlo to tak, že vlastně, když jsem odmítla pracovat zadarmo, protože mi odmítla zaplatit víc, tak jsem se najednou dozvěděla, že jsem vlastně arrogantní, že jsem povrchní, že nemám respekt. I kdyby to byla pravda, a i kdybych já byla prostě naprostá čupka, tak jakoby koho to sere? Jestliže si mě jako někdo objedná na určitou práci a já tu práci odvádím a odvádím ji dobře, tak je úplně jedno, jestli jsem prostě arrogantní povrchní čůza. Ale hlavně, že odvádím tu práci. No dopadlo to tak, že jsme teda spolupráci ukončili, prostě sorry, je to job. Já ten job miluju, ale furt je to job a za job se platí. Za job se platí lidi. Bacha na to. To je to, co jsem vám dneska chtěla říct, proč jsem teda ukončila spolupráci po 3 týdnech. Makali byste přes čas a řekli si, ale hele, je to tak první měsíc, tak ať jsem radši hodná holka, anebo byste si vážili sami sebe a nemakali navíc, pokud byste to neměli zaplacený. Dejte mi vědět.